Krásné dobré ráno z Brna. Dnes mám pro vás skvělou nabídku na dlouhodobý pronájem zahrady. Zahrada je v příjemném prostředí a je určená pro všechny ty, kteří si přejí užívat klidu a pohodlí. Zahrada je 1760 metrů velká a je na ní také zděná chatka. Zahrada je přístupná autem z Obřán i z Lesné. Zaujala vás tato nabídka? Pak neváhejte a volejte. Váš rodinný makléř Petr Nosek, Remax Deluxe.